Čosbu z Kaktus zkus lidi, to jsem já, Kupta13.cz a vítám vás tady u Sister Location Custom Night part 3. Takže jo, jsme tady po nějaké době zpátky, řekl jsem si, hele, why not, jako je prosinec, což vlastně bylo takový období, kdy jsem tohle natáčel, proč to neudělat extra nostalgický a prostě tohle udělat ze vším všudy, jako videa, co jsem dělal před několika lety, před nějakýma 6-5 lety. Takže vyhrával jsem můj starý crappy mikrofon, jo, takže bacha, a natáčím to ještě přes Fraps taky, jak jsem natáčel. A taky tohle ještě hodlám editovat v mým starým editor softwaru a jsem na to zvědavý, jak to budu editovat, protože já jsem si zvykl na Premiéru a dělat v tom starým editoru je hrozná pain. Je to tak zalogovaný, je to hrozný, já tady u toho budu brečet. Toto bude fakt jako hrozný editovat. Tak jo, jelikož tohle jsem fakt naposledy hrál před těma 6 lety, tak já si to musím celé připomenout. Já mám kajné ahnung, co se tady sakra děje. Takže, já vím, že s Balorou jsem měl problém, protože to jsem se vždycky vyhýbal totiž, jestli jste si všimli v těch dílech. Tu jsem nikdy nechtěl, protože na tu jsem potřeboval, já nevím, jestli jsem neměl sluchátka, myslím, že to jsem ještě ani neměl sluchátka u počítače v tu dobu, ale já jsem prostě neslyšel jakoby ten, jak se panuje této audio, že jsem vůbec jako nerozuměl, z jaké strany jde. Jsem to prostě nebyl schopný rozeznat. Takže pro mě byla prakticky nehratelná. Teďka už mám sluchátka, to je Bajery. Flex, ale nevím, jestli si úplně na ňu troufnu. No anyway, asi bychom si měli přečíst trošku ten description, protože já už fakt vůbec nevím, co jaký chodí dělá. Počkej, Funtime Freddy, ten dělá to, ne? On vždycky se přemístí z nějaké té koje do druhé nebo tak, když řekne get ready for surprise, tak jde na tu druhou stranu, než na které je, ne, myslím. A few moments later. Yes, teď jsem si to přečetl a jo, to tak toho si pamatuju, dobře. Jendo, ten je něco vole s kyslíkem, ne? Ten byl nějaký, že se musí flipnout monitor rychle, nebo něco takového. This mysterious endoskeleton will appear at random when closing your monitor. If he is in your office, quickly open your monitor again to make him disappear. Jo, dobře, ok. Funtime Foxy, on vylízá z té tam, že... To jsem taky neměl rád, Funtime Foxyho. Funtime Foxy will gradually emerge from the curtain, then charge into your room. Check him frequently to slow his progress. Dobře. Ok, fajn. Bonnet, jo, toto se kliká na nos, to si pamatuju, to je jasný. Biddy Bap will attack by the vents ahead of you. When she gets too close, close the vents door until she retreats. Dobře. Electrobap, powerbanka známe. Lolbit, LOL, to taky si pamatuju, dobře. Mini, vole, počkej. Tyhle ty šroubujo a tyhle ty se nám lepí na rypák a s těma nic neuděláme, ne, myslím. Mini Rhinos will appear at random and begin drain your oxygen supply, eventually causing a blackout. Administer a controlled shock to deactivate them. Dobře. A tady ty Mini Rhinos will appear at random to block your view in your office. They can't be prevented or deactivated. Jo, dobře, ok. Dobroš, oh, bože. Tak jo. Takže tohle asi Angry Ballet nechcem dělat. Freddy Kouhele, o té lišce jako mám trochu pochybnosti, nevím. Asi něco jednoduchého na zahřátí by to chtělo, takovou rozehřívačku. Dolls Attack, tohle jsem měl myslím rád, ne? To vypadá hodně jednoduše, já to asi dám na normál, ne, hard asi ne. Dáme si normálku prvně, uvidíme jak to bude fachčit a... Jo. Takže bychom se neměli bát o Jenda nebo o takovýhle bangry. Mělo by to tady být docela v chillu. Takže počkej, co? Oi mate, you're so fucking British, that's fucking unbearable. Dobře, tak tady ta potvora je tady, takže o koho se mám teďka tady vlastně bát? Ty jsi p***a vole, kurva, já jsem se dosral. Ok, takže jsou tady obě dvě míry rýny, ne? Počkej. Šok. Ježíš, ono je to na nějaký zkratky, ne? Já jsem si měl ještě přečíst ty zkratky, sakra. Ty chu**u. Jo, hlavu a kebulu si narazil, dobrý. Oh, kontrolček, dobře. To už můžu, dobře.
Ok, myslím, že jsem teďka úplně plýtval energii, strašně zbytečně. Ale stane se, nevadí, je to rozehřívačka, pohoda. Ty vole, ono to bylo na nějaký keybind, ten šok, nebylo to Ečko. Jo, Ečko! Ano! Ano, ano, dobrý. Sakra, já si musím... Já to vlastně můžu aj takhle, jo! O můj bože, toto je tak strašně vymazané, dobře. Takže keybindy jsme už jako nějak na to přišli. Tady ta potvora už zase leze, dobrý, pohoda, chillac, je to v chillu. Už se plíží, get ready. Udělá nějaký zvuk, když půjde dají do té finální stage? Nebo ne? Asi ne, nevím. O kurva! Kde mám myš, p***o, tady! Počkej, já to radši zavřu. Nevím, ne, ještě je v chillu. Oxygen, fuck off. Že... Oj, udělá zvuk! Kurva, dobré, pohoda. Dobrý, pane bože, ne, už jsou tady tři, there's three. Žere ten Shokai power? Nevypadá to. To je, myslím, ale jako hodně beneficial pro mě. Power. Tak jo, vidím, že i po těch 6 letech si ten chudek koupil powerbanku. Nemám ponětí proč, ale to s tou powerbankou je jedna z nejoblíbenějších hlášek ode mě ever. Taková cringe fucking hláška, ale... Očividně to lidi hodně chytlo, a já tak asi nebudu stěžovat, že jo, aspoň. Hele, 3 AM 41, to by možná šlo, ne? To by možná fakt chillo, myslím. Kurva, nešroubujte furt! Ale oni furt tam musí na to makat. No, tak pojď. Já vím, že to chceš. Pojď. Drž hubu! Si dává ale turbo na čas, vole. Jako co, čeká na moment překvapení, nebo co? Aj, už je tady, dobře. No, tak co? A jo, už je pryč, aha. Tak řeknu, ne? Se ozvu. 4 AM, to teda nevím. Jestli to prodám, tak to bude fakt jako offos. Dobře, hej, teďka ale nesmí jít bonet. Jestli teďka chytnu, vole, boneta, tak já přesně vůbec nevidím. Hele, kamoše. Tak asi avkujem. O ne. Aj, bude všechno, oxygen power, ne. Ne, brácho, pojď. Kam opět? Pojď. Ne. O můj bože. O můj bože, ty vole, tak blízko smrti jsem byl. Ale pohoda, chillac, fajné. Ok, tak 2 hvězdy, to je fajné, to je pěkný. Dobře, tak to bylo zajímavé, co je tady dál za challenge? Girls Night, tohle je docela questionable, Girls Night, jo? Ok, to asi... Jo, weirdos, ty jsem měl taky rád, počkej, tady ještě něco, top shelf, bottom shelf, cupcake challenge. Mohli bychom dát Weirdos a potom jako něco ještě zkusit, co jsem neměl, takže asi Baloru potom. Tak jo, Weirdos, Hard, že by? Nebo, ne, very hard, to teda asi ne. Ale Hardku bychom mohli zkusit, hele, ne? Tak co tady, Bone, takže klikačka na frňák. Tenhle nevím, toho jsem si ještě neosvěžil. Elektrobev, ten mě teda pěkně sere a ok, tak. To by šlo, hele, tak jo. Já jsem si zase nepřečetl ty zkrátka, já myslím, že jsem je stejně jako našel, že jo. Nevadí, v pohodě. Potřebuju vůbec kameru tady na nic? Já myslím, že nepotřebuju. Jenom když tady bude nějaký vykřičník, ne? Lol. O kurva, oni chodí zároveň! Oj, o, ty kurva, pane bože, dobře, klidě. No hele, oni chodí zároveň, oni se drží za ručičky. Nestřídá ten elektrobeb ty rumky pravidelně? Že teďka byl... Tak jo, nevím, proč jsem mě strhl tablet. Že jako vždycky je na přeskáčku, že jako by dopředu budu vědět, jaké je. Takže teďka by měl být tady v té trojce, ne? Myslím. Jestli je moje teorie správná teda. A vidím Jenda tam dole. No jo, střídá se pravidelně. Takže teďka bude zase tady a Boneta vidím, jak je tady nastartovaný. Ty vole, já vidím přes ten tablet. Brácho, ale je to mega nostalgické tady být zpátky. Mega vibuju. Pojď. Dobrý.
že teďka bude tady. Čau Jenda, fuck off. To asi úplně není intentional, že to jde pod tím tabletem všechno vidět. To je trošku cheating, se mi zdá. Ale hele, jako je to v podstatě feature hry, takže jako can't blame me, can you? No jo, tak na, takže teďka budeš tady, dobrý. Oh, kurva! Ty hazle malej. Ok, 62 AM, to je docela asi ok. Ok, vidím tady Boneta. Oj, kurva! Bože můj, oni, takhle oni se vždycky spiknou proti mě, oni jdou ve vlnách, vole, zároveň schválně se domluví, jo? A takhle to prostě chodí, hele. Tam ty svině, co mě žerou Oxygen a Power, ty chodí zároveň a tady ty mrchy v té ofici taky chodí zároveň. To asi taky bude docela vofosek zase. A to tak bylo vždycky, ne? Jako asi nikdy nebylo úplně, že bych z toho byl happy. Z té Power. Je, ale 5 AM už. 25, to je docela OK. Dobrou Power gramotnost mám, sice finančně jsou negramotné, utrácím jak chuje, ale z Power hospodařit očividně umím. Lmal. No tak počest. 18, to je dobré. To je v pohodě, pojď. Dobrý. OK. To je fajné. Tak jo, teďka bych zkusil něco trošku dangerous. Trošku mimo moji komfortní zónu bych rád vyskočil. Takže Top Shelf. Ale tohle jsem nikdy neskoušel, Angry Ballet. Já si myslím, že bych to zkusil na normal. Já jsem reálně s Balorou nikdy nehrál proti mě. Takže toto bude můj first time, no. Radši si to dám na normal, anebo mám si to dát na hard. Fuck it, hard. Let's go. Jdeme, nejsou přece taková pusy. Tak, sluchátka už mám, ty kurvo. Už se tě nebojím. Ty ceckatice bílá. Už leze, už uslyším. Ale jak poznám, že je blízko už. Mám to zavřít, vole? Já nevím. Já to zkusím nezavírat schválně. Oj, ale už to zesiluje. Tak teďka zase si odešla na chvíli. Dobré. What? A jo, já mám vyplý kamery, vole. OK, teď je. Hodně blízko. Tak já myslím, že a teprve až je to takhle blízko, tak bych to měl zavřít. OK, asi jsem zbytečně moc paranoidní, hele. Zní ještě daleko docela. Ne, už je hodně blízko. Dobrá. OK, tak to se zdá jako hodně jednoduchý challenge. Jenom se fakt stačí naučit, jak ona funguje, ta balerína. A jako, to je všechno. To je fakt hodně easy toto. Ale problém je, že já nevím, jak ona funguje. OK, to je hodně blízko. To je kurva blízko, jo. No, to je ta power, to je špatný, jo. Já si chcípnu. OK. Já už je docela blízko, ale riskuju. OK, toto už ne. Teď zavírej, dobré. Toto není ideální situace, v které se momentálně nacházím. Že já kok jsem toto zapínal, vole. Měl jsem si radši dát Funtime Freddyho, to jsem měl rád. Již další chuj. Aaaa, 7%. 6! Ne! Jak se mě smíl, ty k***y! Ježišmarja. Dobrý, a jako poprvé na hard, je to v pohodě, to je super, jsou se sebou spokojený, OK, fajn. Teďka ještě, jako posledňáčka, čím bych tady to zapíchl, by bylo něco s Funtime Freddym. Funtime Frenzy? Nebo Freddy and Co? Jako tady Funtime Fox je na trojce. Tady na desíce. Dáme si to možná na normal. Nebo na hard. Vy to chcete určitě na hard, mně je to jasné. Dobře, tak jdeme hard. Jo, počkej, Vendor, Shock, takže to jsem v podstatě figure out by myself, to je v pohodě. Tak Freddy and Co, dáme si to na hard. Hello,
That's what she said! Okej, okay, takže počkej, Fontaine Foxy. No, tak na toho budeme muset teďka dávat bacha. Tady když se na něho díváme, tak mu tím jako oddalujeme to. Takže ty seš tady teďka. Zap your ass. Ani náhodou. Chudák, vole, to je animal abuse toto. Takhle chudáčku zajíčkovi mlátit hlavou v okovový dveře, jakože se nestydíš. Mně hodně pomáhá se vždycky na tu stranu, kde je, jakoby natočit. Že teďka jsou tady, tak vím, že on je tady, že jo. Tohle, ne, tohle je už předposlední stage, že? Teďka ještě bude blízko tady kamery. Oj, ty chud... Pane, já jsem to úplně zapomněl. No, to jsem já. Sice birthday boy nejsem, ale měl jsem nedávno svátek. A tvůj dárek pro mě je co? Že se mě tady snažíš zabít za juchem? Ok, Foxy se zatím drží, to jsem rád. Protože já tady s tím motherfuckerem fakt nechci jako dealovat. Smula, plišáku. Ty vole, tři za sebou? Ježišmarja, ty vole, už tripuje. O ne! Ne! Liška pojebaná. Ježišmarja. Pojď sem! No, proto. K***a. Jsem úplně zapomněl, z jaké strany. Jo, tady je teďka, dobře. Už nervuju. Klídek, Liško, klídek. Už je pět! Jestli mě teďka zakose ta Liška, já se doseru. No tak, bro. Pojď! Ne, ježišmarja. Let's go. Bora. A ta Liška si ani neškrkla, vole. Transvestita jeden, vole. OK, tak jo, tak. To byla docela nostalgická trip, dobře. Tak já, pokud jste si tady to video užili, pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dávat like, odběr a sdílet prostě všechno, co ten kanál drží pohromadě. A jo, uvidíme se u dalšího videa. Tak, čus.